U cyklostezek ještě zůstaneme. Jak uvedla starostka Lipůvky magistra Alena Kristýnová, obec Lipůvka spolupracuje s městem Kuřim na rozvoji cyklostezek nejen mezi Kuřimi a Lipůvkou, s možností napojení na cyklostezku do Malhostovic či na cyklostezku Lipůvka Lažany, ale i směrem na Nový Hrad na Blanensku, který je na atraktivních turistických trasách. Proto jsme požádali inženýra Miloše Kotka, který se o tuto problematiku trvale zajímá, a dozvěděli jsme se více, než jsme od našeho rozhovoru očekávali. Od paní starostky v Lipůvce jsem se dozvěděl, že tedy je nějaká studie, že se připravuje výstavba cyklostezky nebo cyklotrasy, to nevím, z Lipůvky nebo z Kuřimi přes Lipůvku na Nový Hrad. V jaké situaci toto vlastně teď je? Ano, je zpracovaná studie město Kuřim společně s obcemi Lipůvkou, Svinošicemi, Šebrovem a Kateřinou. Zpracovalo studii cyklostezky s Kuřimi k Novému Hradu. Ta studie je již zpracovaná a zadalo ji ještě minulé zastupitelstvo. Je otázka, jak se k tomuto stávající zastupitelstvo postaví, zda bude zájem na tom pokračovat dál, zda se podaří sehnat finance na tu cestu. Zdá se, že ze strany obcí na trase, ať se to týká Lipůvky nebo Šebrova a Svinošice, o tu cyklostezku zájem. Je to pro Kuřimi taková strategická stezka, která by měla zajistit rychle a přitom bezpečné spojení do Moravského krasu, jak směrem do Blanska, protože město Blansko zpracovává cyklostezku zase od Blanska k Novému Hradu, takže obě ty cyklostezky by se u Nového Hradu setkaly. To znamená, zajistilo by to jak spojení do údolí Punkvy, tak i do Adamova a směrem dál potom podél Svitavy až do Brna, že by se otevřela i stezka do Josefovského údolí. Podle Svitavy má vést krajský cyklokoridor z Brna až směrem do Letovic. Takže by to bylo pro Kuřim významné rychlé spojení, jak pro obyvatele našeho města, tak naopak by Kuřim z toho mohla těžit, protože by to jistě přilákalo i sportovce zase z druhé strany od toho Blanska nebo i z Brna, protože z Brna k Novému Hradu je celkem kvalitní cyklostezka, takže by to přilákalo i ty sportovce sem do Kuřimi. Takže by to vlastně napomohlo i třeba možné návštěvnosti wellness. Takže by to jistě napomohlo i návštěvnosti wellness, nebo spíše v tom letním období toho kuřimského koupaliště. Jinak ta cyklostezka by propojila několik významných cyklokoridorů, jak už jsem zmínil. Ten cyklokoridor podle řeky Svitavy z Brna směrem do Letovic a směrem do Blanska nyní už funguje jako takzvaná jantarová stezka. V Kuřimi by měl navazovat na plánovanou cyklostezku Brno-Kuřim-Tišnov, a protože město už má zpracovaný projekt i na cyklostezku Kuřim Veverská Bytýška, kde Veverské Bytýšce zase by navazovala na krajský cyklokoridor z Brna podle řeky Svratky až do Tišnova, takže by to propojilo vlastně několik těch krajských cyklokoridorů. Takže my bychom byli vlastně na křižení, Kuřim by se stal takovou křižovatkou dvou atraktivních tahů Brno-Kuřim-Tišnov a Blansko Kuřim Veverská Bytýška. V této fázi tady nejbližší je potřeba cyklisticky a pěší zónou nebo pěší cestou propojit Kuřim a Lipůvku. Jak to vidíte vy? Tak celá ta cyklostezka Kuřim Nový Hrad je rozdělena do tří etap. Jsou to etapy Kuřim a Lipůvka, kde v tomto úseku by měla vést cyklostezka zcela mimo silnici. V úseku z Lipůvky
do Šebrova by ta cyklostezka nebo cyklotrasa měla vést po stávající staré silnici, takže by to bylo prakticky bez stavebních nákladů. A potom v úseku Šebrov Nový Hrad, tam se jednalo by se o nejnáročnější etapu, jak z hlediska technického, tak i z hlediska finančního. Je tam několik variant na tento úsek. Jsou zpracované tři varianty, tři technická řešení a jednalo by se buď o vedení cyklo trasy po krajnici stávající silnice, nebo separovaně mimo to silniční těleso. Tam podle toho, které řešení bude vybráno, tak to bude mít významný dopad potom na financování té cyklostezky. Ten úsek Kuřim-Lipůvka se mi zdá, že vypadá celkem nadějně. Ta studie odhaduje náklady na realizační náklady asi na 10-12 milionů korun. To znamená, pokud by se podařilo získat dotaci z ROPu, tak si myslím, že to je celkem reálné postavit tento úsek. A ten by se stavil tedy v této fázi odkud? Ten by šel od konce cyklostezky do Malostovic, nebo odkud by se realizoval? Ta cyklostezka by v Kuřimi měla začínat u nádraží. Předpokládáme, že od nádraží půjde směrem Zahradní ulici, směrem k potoku Kuřimka, potom podél potoka prakticky až do ulice Pod Zárubou a potom ke stadionu. A odsud ta studie uvažuje se dvěma alternativami, se dvěma variantami. Ta první alternativa počítá nebo předpokládá vybudování stezky vlastně dále ulici U stadionu, podchodem, podjezdem pod železniční vlečku a dále těmi poli mezi areálem TOS a masivem Zlobice až k Lipůvce. Ta druhá alternativa počítá s tím, že by se na křižovatce nebo od bazénu, že by ta cyklostezka pokračovala ulicí Blanenskou vlastně až k té průmyslové zóně, prošla by celou průmyslovou zónou kuřimskou a někde za firmou Walter by se potom odklonila těmi poli přes potok Kuřimku zase na tu, tam by se někdy napojovala na tu první trasu, kterou jsem zmiňoval, odsud by se těmi poli šla až do Lipůvky. Toto řešení by mělo výhodu v tom, že by se zpřístupnilo pro cyklisty i ta severní průmyslová zóna, takže by byla využitelná i pro jízdy nebo pro cesty do zaměstnání.